Ahojte šteniatka, v tomto videu sa pozrieme na ďalší Adelin stream, tak poďme na to. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Vítejte na mém streamu. Jak bylo na pohovoru, skvěle. Na akou pozicu sa hlásíš, uklízečka? Děkuji za osrdíčkování. Ono by bola strašná sranda, keby ju tam prijali. Mňa by zaujímalo, že čo by spravila. Že či by išla aspoň na jeden deň tam. Ja tomu neverím proste, že ona pôjde niekam normálne pracovať. Neviem, podľa mňa ona by to zahrala na neepileptické zachvaty a neviem čo, chápeš. Ale strašne by som si ju pozrela v tej robote aspoň jeden deň, keby tam bola a niekto by to zdokumentoval, že Adéla v práci, že keby ju zobrali a ona by tam šla robiť, tak by ju vyhodili, lebo proste je neschopná, chápeš. Děkuju moc, to bylo krásný, až to najdu, tak to připnu. To bylo fakt krásný, to kuřátko, to jsou nějaký nový dárky. Ona má tak vypulené tie oči, že ja sa bojím, že jej vypadnú normálne. Věříš Boha? Nevěřím. Nevěřím ani v Ježíše. Já věřím jenom na duchy. A věřím na to, že jsou někde tam nahoře ty Marťani. Ona verí iba na duchov osviežovača vzduchu a na mimozemšťanov musí veriť, pretože jeden z nich, chápeš. Nehledám, já svého přítele mám. Ty moc hezká, děkuji. A chci mít děti. Nevieš sa postarať. Ako sa postaráš o dieťa? Ty sa chceš starať o dieťa. Tvojou zodpovednosťou, s tvojim mentálnym vekom gratulujem. Ty ale predstav si, že oni dvaja, Adela s Láďou, by mali spolu decko. Ako by vyzeralo to dieťa, Pane Bože? Děkuji za splněnou výzvu lidi. A teď pojďte, růžičky se nepočítají, pojďme velký megadárky. Počkej, tak já to spočítám kvůli tobě jsi nejlepší, snažím se. Páťa, mý kluci. Áďo, změnila jsi se k lepšímu, to je hezké. 6 moderátorů. Ona sa zmenila k lepšiemu, hej? Dobre. Pane Kolik Bože. má bodů lidi? 15. OK. Doufám, že vám to s Ládíkem dlouho vydrží, to si píš. Máte vy. Ja som fakt zvedavá, ako dlho im to vydrží. Fakt. Nechci točit pečící videa. Ježiš, prečo asi? Po tých palacinkách sa ani nečudujem. Už nechce riskovať. Kdo by to tady, ty bábovky a tohle, nikdo by to tady nepapal. Moc ti to sluší. Děkuju. Jestli máte Toho si lidi. vážím. To teda Fashion Adele, Pane Bože. To okolo mody ani nešlo. Ach jo, fakt si mě moc klamala, Adelko. A co jsem ti udělala? Děkuju, Mě to Kubí, mě docela děkuju. zajímalo. Jo, asi muž. Promiň. Děkuju, Kubí, za tu Upřímně byly ty palačinky až moc sladký. Kto vie, prečo boli veľmi sladké tie palacinky? Tipni si, prečo asi. Vôbec nie preto, že si tam dala skoro celé kilo cukru. Vôbec. Lidi, pojďme ji rozdrtit, musíme ji porazit. Chodinka Adelka, nechte jí být, přesně tak. Joj, chudinka Adelka. Jak nechtěl Nebudu mít. za ty dárky nic dělat. Na to můžete hodně rychle zapomenout. Vieš, už ju detko o tom poučil. Růžičky se do výzvy nepočítají lidi. Ještě holka na světě. Je mi 32. Máš 32, ale kupuješ si plišové hračky, natáčaš videá, kde ukazuješ svoje
kresbičky, ktoré vyzerajú, ako keby ich kreslilo 4-ročné decko, nevieš urobiť z prosté palacinky. Brno. Praha. Nevím, kdy bude hal, to To je netuším. Brno. Ne, Láďa je v bordelu. Láďa je v bordelu. Láďa fakt odešel. Lidi, vy si nedáte pokoj, vy pořád budete hejtovat a šikanovat. Aj díku, děkuju. Nejdu na Color of Festival, mě takový akce nezajímají. Vždyť tam se tancuje, ale já nechci tancovat. Já si můžu zatancovat doma a je to úplně stejný. Pozor. Pozor. Ona nejde pretože môže tancovať aj doma. A ona nechce tancovať. Nie preto, že má agrofóbiu, hej? Nie. Ale ještě, ale... Přestaňte Adelke písat zlé zprávy, stačilo. Nevím s Přesně kým. tak. Jsi můj idol, to mě těší. Čo? Ako môže byť? Prečo? Ako môže byť Adela niekoho idol? Vysvetlite mi to. Ako? O môj Bože. Takže toto je na dnes všetko. No a zanechajte mi odber, like a vidíme sa na budúce. Ahoj!